Jan Alois Zahradníček je jedním z nejvýznamnějších českých básníků 20. století, zvlášť v oblasti spirituální poezie. Narodil se 17. ledna 1905 v Mastníku u Třebíče. S Brnem je jeho život spojený od roku 1945, kdy se sem po svatbě přestěhoval a pracoval jako redaktor brněnských tiskáren. V roce 1951 byl také v Brně zatčen a jako katolický intelektuál odsouzen ke 13 letům vězení. Na svobodu se dostal v květnu 1960. V říjnu téhož roku ale umírá. Jiří Fukač vystudoval hudební vědu na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. Už během studia pracoval v redakci univerzitního časopisu a později v brněnské odbočce Svazu československých skladatelů. V roce 1969 založil časopis Opus Musicus a stal se jeho prvním šéfredaktorem. Spolupracoval s brněnským rozhlasem a připravoval i několik cyklů televizních pořadů uvádějících vážnou hudbu. Profesor Jiří Fukač je autorem několika set studií a statí v odborných časopisech a za svou vědeckou práci získal v roce 1998 cenu rektora Masarykovy univerzity. Je pohřben na ústředním hřbitově v Brně nedaleko hrobu Leoše Janáčka a dalších velkých postav brněnské kultury. Řada budov v Brně nese pečeť jednoho z nejvýznamnějších předválečných architektů Ernsta Wiesnera. Ten se narodil 21. ledna 1890 v Malackách a v Brně bydlel od roku 1919 do roku 1939, kdy byl nucen uprchnout před fašisty. Zbytek života bydlel v Británii, kde pokračoval v projektování staveb, ale především učil v Oxfordu a Liverpoolu. Jeho tvorba má zásadní význam pro počátky moderní brněnské architektury. Bubník Bartoň Danda. Hokejovým pamětníkům jistě tato tři jména připomenou slavnou éru brněnského i československého hokeje. Slavomír Bartoň, který hrál ve středu tohoto legendárního útoku, vybojoval s Brnem 7 titulů mistra Československa, v lize odehrál 230 utkání a nastřílel 186 branek. Zúčastnil se 4 mistrovství světa a dvakrát nás reprezentoval na zimních olympijských hrách. Ve sportovní kariéře pokračoval jako trenér, vedl italskou i polskou hokejovou reprezentaci. Málo kdo však ví, že hrál vrcholově i fotbal, jako záložník nastupoval v první lize za SK Židenice. 19. ledna si připomínáme teprve 9 let od úmrtí tanečnice Soni Zejdové. Solistka brněnského baletu získala řadu mezinárodních ocenění i medailí na soutěžích. V Brně proslula třeba v inscenacích Labutí jezero nebo Spící krasavice. Později tančila i na Slovensku a v Německu. Když podlehla krátké nemoci, bylo jí teprve 45 let.